geht's. Ano, mistře? Potentis paro. Co? Zabíjení je o moc zábavnější. Jaká je tvá vůle? Snadné jak něco. Já tě slyším. Snadné jak něco. Mluv!
Co? Ano, mistře? Ano. Co bys rád? Jaká je tvá vůle? Co pak bys? Přeješ si? Jsem tu. Tvé rozkazy? Poslouchám. Co? Zabíjení je o moc zábavnější. Za chvilku to tu vyčistím. Jsem tu. Jen se vyslov. Vítězství bude na tě. Jen si jedu. Jako by to chtěl zase. Tak teda já tě neučím, pokaře. Za chvilku to tu vyčistím. To je můj. Zabíjení je o moc zábavnější. Přeješ si? Já tě slyším. Snadné jak něco. Už se chystám. Co žádáš? Připraven. Mluv! Ano? Co bys rád?